90 centimeters tall, weighing 83.5, represents MMA Ankos and MMA Monster. Coaches in his corner are Petr Kníže, Michal Andričák and Marek Draždinský. He has a professional record of 37 fights, 28 wins, 21 finishes, 1 no contest and 8 losses. Representing Nerura Cup team Hot Peppers Prague and fighting out of Uzbekistan, Mahmoud Makhmuradov. Okay guys, you understand the rules, you find her, listen to me, keep yourself protected. If I say stop, please stop. Assalomu alaykum, shum bo'ladi kanalning qaddi baland qadrdon akalarim, mana Mahmud Murodov jangini to'liq holda zo'r kachesida tomosha qilishlaring mumkin bo'ladi. Akalarim, shu kichkina mehnatimizni qadrlagan holda shu videorolikimiz boshida bir dona like bosamiz va kommentariyada Olg'a Mahmud Murodov yoki Olg'a O'zbekiston deb yozib qoldiramiz. Akalarim, qani kuch birlikda bitta like'larni bosamiz, Mahmud Murodovni qo'llab-quvvatlab turamizda to'liq jangni mazza qilib tomosha qilamiz. Začínam hlavný predzápas a Mach do toho hneď behol, tam nebol žiaden náznak nejakého klepnutia si rukavicou. To ani jeden neočakával a Murodov hneď chytá stred oktagonu. Zajímavé, jak okamžitě odsouval zpátky do středu. Jeden úder a hned zpátky do středu. Zdálo se mi, že Patrik měl jakoby více fanoušků, ale ještě to poznáme. Ta arena se určitě bude postupně času dělit. No, uvidíme, ako bude Mach využívať tú preváhu výškovú aj v rozpätie páži. Ja osobne som veľmi zvedavý na prvú wrestlingovú výmenu a sa do nej dostaneme, kto v nej bude mať navrch. Oh! No, pekná stopka od Kinsla. Vynikající. Všichni to říkají, kdo s ním spárují, že ten jeho boxing je tak neortodoxní, tak nepříjemný, že se na ně těžko hledá recept a trefil Macha hodně tvrdě. Ten reagoval znovu tím calf kickem. Mach má skvělé nohy. Zatím jsme v podstatě v tom vnitřním kole. Téměř se ani jeden nedostal ke pletivu. Další kop na tu nohu, což je samozřejmě dobrý recept na někoho, kdo by tě chtěl brát na zem. Sebrat mu přední nohu. Určitě si studoval Lengičeka, který také hodně kopal proti Patrikovi. A další, wow. A teď tu nohu zvedá, nestaví do krytu. No, uvidíme, či sa Machovi podarí otvoriť ten zápas tak, Lengičekovi, že sa Patrik Kincel do toho zápasu nedokázal ani dostať. Ale Kincel zatiaľ dvakrát pohrozil nepríjemne prednou stopkou a myslím, že už tam teď ten zápas není, že už tam Patrik je v tom zápase oproti Lengičekovi, že už teď je na tom sebevědoměji, lépe, spustí si ruce, vyskáče se. Je to úplně jiný Patrik, než jsme ho viděli naposledy, za mě už tuhle chvíli. A jde vidět ta nervozita z obou stran. A zvažuje taky každý úder, nechce se pustit do žádného šílenství, jsme v polovině prvního kola. no, treba pripomenúť, že je to na 5 kôl po 5 minútach titulový zápas, takže ešte kľudne môže byť pred nami 23 minút. 22, pardon. Tam byl ten check toho low kicku a Max se okamžitě zasmál Patrikovi, zatímco já ti kopu do té nohy a ty to nedokáže zastavit, tak já to vidím. A ještě tě to určitě bolelo. Teď poprvé trochu větší tlak Macha, který vytlačil Kinsla ze středu. Hodí úder na spodek, ale podívej, znovu zacouvá. Nechá si přijít Kinsla zpátky. Krátký v těch svých pokusech došáhnout až na hlavu Patrika. Má 9 cm navíc. Oba si počkali, Margorát ani nebyl v Pernamenci, co se týče toho vyskákání se nebo úderu teoreticky pod pás.
pak trošku aktivnější, bych řekl, v tom kole. Ten možná někdy low kick, někdy calf kick je takový nejvíc signifikantní za ty 4 minuty. No, padlo ich tam takých 6 určite a výrazne to vždy Patrika rozhodí, takže je to také, ako si povedal, tak výrazne na oko. To je taký výrazný úder v prvom kole, respektíve kop. Takže Patrik tam měl tu jednu přední, pár kopů, ale dlouho čeká na nějaký úspěch. Tentokrát zůstal v té kapse, znovu tam přišel ten kop. Nedaří se mu došáhnout na Macha. Je pro mě překvapení, že neskusí možná ani jeden takedown v tom prvním kole. Teď mám pocit, že už to kolo začíná trochu ztrácet. Že už dlouho nenabídl rozhodčím nic, co by mohli obodovat. A znovu. Bylo to 7-8 vlastně úspěšných low kicků, calf kicků a to podle mého názoru napíše Ortel tohoto prvního kola. Ještě dobrý kop Patrika Kinsla. No tak rozhodně, to se týká první z potenciálních 5 dějství tohoto titulového maratonu. Žádné přivítání se, Mach otvírá znovu tím kopem na přední nohu. Nekope to ani tak nízko, aby se tomu dalo říct, že to je calf kick, ale nekope to zase tak vysoko, že bychom řekli, že to je low kick. Kope to lehoučce pod koleno, kde vlastně je zakončení nervové samozřejmě. A kope to pořád na stejné místo, a to skvěle natrefované. Tak je tam ten upnutý sval, ktorý sa to natráfa stále na to isté miesto, to bolo veľmi nepríjemné. Teraz Mach preťahol tú kombináciu, dokončil zásahol Patrika v predošlej. Patrik musí začít něco dělat, protože zatím tahle strategie, teď už je to jasné, jenom stát s Machem by k ničemu nevedla. Navíc Mach mu tu nohu prostě začíná brát. Patrik musí teď reagovat na vývoj toho zápasu. Za kolo a půl už může být pozdě pro něj. Poprvé vyměnil střech. Je pořád trošičku jakoby na patách, v defenzivě. Absolutně soustředěný. Znovu si šahal až po té zadní noze. Pořád čekám, kdy Patrik se ponoří poprvé pro nějaký takedown. Má rozkopnutou tu holeň z toho bloku. Takže krvácí na pravé noze. Ale rychlost Macha mu zatím vůbec nesvědčí. Zůstává v tom obráceném gardu, to znamená, že ta levá noha bude pravděpodobně už opravdu poškozená, za to ani ne kolo a půl. No ale ide mi tu zo strany Patrika strašne také vyčkávavé. Tohle byl docela dobrý high kick. Docela překvapí, podle mě si celkem sedl, ale Mach tam ještě měl ruku a šlo to přes ní. No, uvidíme, čo predvede Mach z hornej pozície. Po tom, čo zachytil kop, tam pokus o páku na ruku, ale to tam samozrejme hneď vyčítil a vyťahol to, teraz natlačil Patrika na pletivo. On tam nemá kde uhýbať hlavou. Mach tady nás ještě křičel. Mach tady ještě mluví na Patrika Kinsla. Do oka si mě trefil. Patrik Kinsla se mu omlouval.
Tak pozor. Nepříjemný eye poke. Mach si tam vyslovené žiada rýchle vyčistenie, aby mu Patrik neodpočíval. Goddard dává Machovi, aby si to sám vytřel. Jedem. Dál. Patrikinson se omlouvá, že nechtěl, ale Machovi se zvednul hodně adrenalin. Nechce vypadnout z toho flow samozřejmě. Patrikovi naštěstí pro něj se docela zastavila ta krev z té holeně. Už jsme viděli, že ta holeň dokáže prasknout tak, že není možné pokračovat dál. To se naštěstí tady nestalo. Ale zůstává v tom obráceném gardu s tou levou zadní. Vlastně celé druhé kolo. Po nějakých 30-40 vteřinách. Teď se tam dostal se svojí pravou na bradu Macha. No a ten už znovu kope, tentokrát do pravé nohy. Tak je to taktický zápas. Který Mach ale podle mého názoru zatím kontroluje. Asi si nespomenu na nic, co by Patrik měl jako body ve druhém kole nějak zásadně. Příliš klidný konec druhého kola. Patrikinson bude prohrávat 0-2 a vůbec nedokáže najít na Muradova nic, co by jej pustilo přes nějaký závit. Teď už je velký favorit. Vede 2-0, stačí mu jednobodové kolo a na body to má v kapse. Kincla v rohu byly trošku rozpaky z mého pohledu. Jako kdyby se díval jeden po druhém a to s tím budeme dělat. No, ale je tam zmena. Patrik vykračuje proti Muradovovi a chytil stred. No a je zpátky v ortodoxním gardu s pravou zadní. Otázne, či to aj rozbalí a začne otvárať tie údery, pretože začiatok taký bol tých prvých 15 sekúnd, ale Muradov je rychlejší, vidí, co Kince chce udělat. Znovu zblokoval ten kop. A jako by skutečně se dostal trošku Kinclovi do hlavy. S tím, jak říkal, on sám tomu nevěří, že by mě mohl porazit. Takže Patrik trošku bezradně je ochotný mávnout vlastně do vzduchu, kde už Muradov není a nepokračuje dál, zůstává tam. Myslím si, že už se moc dopředu nehneme v tomhle zápase, že to bude možná o 1-2 kombinacích. Diváci jsou připraveni zatleskat a povzbudit borce. Ať se děje cokoliv, tohle je první větší pasování na pletivu. A Mach vzal Kincla velmi rychle dolů. no, uvidíme, či Mach bude chcieť ukázať to, ako spomínal, že bude dominovať aj vo wrestlingu, aj v postoji.
Max stíhá ještě komunikovat i s námi, i s okolím. Je nalepený na Kinclovi. Na tohle není zvyklý, aby ho někdo táhal po pletivech. Tak ono samozrejme z pohľadu Macha je to aj celkovo psychologicko-taktický boj, pretože ak ukáže Patrikovi, že ho dokáže nahádzať, dokáže ho kontrolovať na tom pletive, tak samozrejme to v ňom zanechá nejaké stopy. Pretože v tom stand-upe zatiaľ nenašiel na ňo žiaden recept a zatiaľ vyzerá, že dokáže kontrolovať aj na tej zemi, aj keď si tam zatiaľ nevytvoril nejakú extra pozíciu, ale stále on je v control time aj v tej hornej pozícii. A čas ide rozhodne na jeho stranu, aj body v tomto kole. Jednoznačně. I kdybychom chtěli, tak Patrikovi v tomhletom kole není vlastně znovu co přičíst. Začal tlakem, ale bez nějakého většího úspěchu. Pozor. Na Kimuru býval Kincl, fešák. Byla sezóna, kdy utáhnul všechny své soupeře, ale tohle je pryč. Počet úderů je dvojnásobný na straně Macha. Signifikantnost více než dvojnásobná. Ne, není tam, měl si úplnou pravdu, přečetl to naprosto správně. Patrik Kincl prostě v tom zápase vlastně jako kdyby nebyl. Není tam ta jeho drávost, to sebevědomí, které mýval v těch zápasech do Engičeka. Teď, přesně jak si říkal, čeká, reaguje na Macha, relativně dokáže negovat jeho hru, ale dopředu nenabízí nic. No a posledných 30 sekúnd tretieho kola, ktoré pôjde samozrejme zasa na stranu Macha Muradova, ktorý v podstate v tomto kole demonstruje na Patrikovi to, že dokáže s ním po wrestlingových výmenách dominovať, kontrolovať ho na tom pletive. Max si počkal na to odklepání 10 vteřin a zkusil takovou parádičku. Odlepil se od Patrika, dal tam high kick. Vítězství po třetím kole. A pořád trošku řeší to své pravé oko. Ale v podstatě záskaři nevidí šanci. Jak by Machovi mohl titul utéct. Poměrně odvážné sáhnutí si po noze bez jakéhokoliv úderu. Okamžitě Dušan Macák křičí: schovej to, schovej to. No, máme za sebou minútu štvrtého kola. Patrik Kincl sice mal chytený ten stred, ale aj tak otváral si kombinácie viac Mach Muradov aj z toho ústupu. Patrik si na Macha skoro nešáhne. Nedokáže na něj došáhnout. Má pryč podle mě tu nohu. Sice ho drží, ale myslím, kdyby Mach ještě párkrát kopnul, ta noha se vážně propíná hodně. Teď se dostává k single legu. Mach okamžitě kontruje tvrdými lokty. Se odhodlal, ale Mach si ho vytáhnul nahoru. Ale pozor.
A sám Kincel sám si vlastně nadal, sakra, přepadnul jsem, udělal jsem tam chybu. No a po 2,5 minútach sme tam, kde sme boli. Takmer celé tretie kolo, kde Mach kontroloval Patrika na tom pletive. Mark Goddard jim říká, jestli nebudete nic dělat, tak vlastně postavím. Mark Goddard očekává od těchto borců přeci jenom víc. Mach ukazuje, že ani ve čtvrtém kole nemá vůbec problém s kondicí. S tím dostat Kincla na zem pod sebe. Wow. Tak Patrik Kincl někde po cestě do Frankfurtu ztratil sám sebe a vypadá to, že zatím to hledání toho vynikajícího bojovníka, kterého v sobě celý život měl, pokračuje. Že aby takhle vlastně do jisté míry dobrovolně poddaně ležel vlastně na celých zádech, jsme za celou kariéru neviděli. Samozřejmě Mach jede fantastické tempo, výkon, sebral Kinclovi určitě tu levou nohu, to si myslím, že je problém a je prostě skvělý zápasník, ale takovýhle rozdíl. No, tak Mach je trochu prekvapený z toho, že to Mark Goddard postavil. Přísná z Algardu, docela aktivního. Kincl si zakřičel, vlastně potřebuje sám sebe nastartovat. 30 vteřin před koncem, není na co čekat. To doslova do písmene. Z jeho rohu zní slova bojujem, pojď. Slyšíme tady ojedinělé vykřiky Patriku, pojď. Ale nějaká neviditelná ruční brzda. Samozřejmě teď to nebude chtít za žádnou cenu nechat. Páté kolo, Mach vypadá stejně dobře jako v tom prvním, okamžitě tam natnul to do té nohy a Kincl vůbec to tempo nestihnul a vlastně kulhá si za Machem. 1-3 jsme od Patrika neviděli ani jednou za celý zápas. Vlastně kombinaci 3-4 úderů nepředvedl. Ale pozor, teď trefil, Mach je otřesen. Nebo to tak vypadalo? No, ale výrazne otrasený bol, teda musím povedať, pretože tam zatancoval na tých nohách a uvidíme, či Patrik chytí toto momentum, ale vyzerá, že ani v tomto momente to nerozbalil, čo bola za mňa veľká chyba. Ale znovu si šáhnul na bradu Macha, ale kdy jindy než teď? No, už nič iné Kinclovi nezostáva, iba do toho behnúť a vyskúšať tam trafiť Macha. No, ale Mach je venku už. Byl to golden ticket pro Patrika Kincla. Patrik nedokázal zareagovat tak, jak by potřeboval a teď jsou poslední 3 minuty před oběma muži. Pro Macha by bylo zlaté to teď dostat na zem, protože tam docela dominoval a znovu se dokázal také na Kincla dostat.
I tady je to pro všechny asi extrémní překvapení, protože jestli byl někdo lepší v tom wrestlingu, tak jednoznačně Mach. Myslím, že to bol tiež jeden z momentov, ktorým Patricka Kinsella zlomil v tomto zápase, keď v treťom kole nad ním dominoval, ale teraz stratil tú pozíciu a Patrick Kinsella dostáva do horného, má 2,5 minúty na to tam niečo vymysleť. Nemá tam na čo čakať, bude musieť dať do toho všetko samozrejme. Mach se teď trošku sám dostal do špatné situace, navíc v rohu Kinsella. Máme na to 2 minuty. Aby si s tím něco udělal. Je fantastický v horních polohách. Mach to zkusil na jednu, na druhou stranu, vylepšil to alespoň do gardu. Patrik, jak říkají v jeho rohu, nemáme čas, tlačí nohu, aby se dostal do halfguardu, to se povedlo. Bude tam kontroluje tu ruku Muradova, ktorú má na cross chytenú. Přesně tak, výborně, teď by mohl tohle využít k tvrdému ground and pound, ale nedokáže se tam dostat tak vysoko, aby mohl zasahovat. Pouští tu ruku. No, Mach to už zväzuje, aby zrejme čas ide v jeho prospech. Je 90 sekúnd do toho, aby sa stal víťazom tohto zápasu. A pak Patrick Kinsella do toho musí dať všetko, musí dať plný risk. No, začala nám plynúť posledná minúta. Patrikovi bude teraz ten čas utiekať veľmi rýchlo, samozrejme. No a Marko Berne mal s tým trpezlivosť. No, tak pak když to Machovi posunul z halfguardu, tak samozřejmě to se nedivím, že to Patrikovi z neaktivního gardu zvednul. 30 vteřin dělí Macha od titulu prozatímního šampiona. A Patrik už se mu to vítězství nepokusí vzít. Ještě moc pro Patrika Kinsella. Ladies and gentlemen, let's see how judges scored this fight. 49-46, 50-45, and 49-46. All for the winner by unanimous decision. And new interim middleweight octagon champion, Mahmoud Mach Muradov.